Dámy a pánové, druhá série, druhý akt Mandela katalogu právě přichází dnes s videem Mandela katalog Volume 2. Tohle jsou ty nejvíc cool lidi, díky kterým vznikají tyhle videa. Přidej se k nim, buď taky cool. První, co mě zaujalo, je, že na rozdíl od předchozích videí, tohle se neodehrává v 90. letech, ale v zimě 2009. Což teda na jednu stranu mi dává naději, že ta alternátská invaze nebude mít až tak destruktivní výsledky, protože očividně tady bylo lidstvo i nějakých 17 let potom, co jsme sledovali ty předchozí případy, ale zároveň je tady očividně dlouho a nemíní jen tak zmizet. V tomto videu sledujeme poslední hodiny dvou lidí, to konkrétně Adama Mariho a Jonaha Marshalla, kteří mají zajímavý život, protože na jednu stranu vyšetřují paranormální jevy a zároveň je hledá FBI. Hledá je FBI, protože vyšetřují paranormální jevy, nebo vyšetřují paranormální jevy, protože je hledá FBI? Jak by to spolu sakra souviselo? Každopádně tihleti dva se vydají řešit případ jedné ženy, která doma slyší svého kocoura. Což by asi neznělo tak zvláštně a divně a děsivě, kdyby ten kocour už nebyl nějakou dobu po smrti. I still hear the meows of my old cat Johnny. But the little guy passed away a few years ago. Really? A freaking cat alternate? Ze začátku si jim do toho moc nechce, ale pak jim ta žena řekne, že je ochotná zaplatit $500 za noc, kterou tam zvládnou přečkat a ideálně pokud teda zjistějí, co sakra vydává ty kočičí zvuky. No a tak jedou. Cestou si jim rozbije auto. Což podle všeho vyřeší tím, že ukradnou další. Možná začínám tušit, proč je hledá FBI? Adam a Jonah si cestou povídají a z jejich rozhovoru zjišťujeme, že Jonah je v této dvojici ten, který v alternáty nevěří. Nebo teda ne úplně. Má prostě pocit, že na tom něco smrdí, že mu prostě přijde, že žádní alternáti vlastně ani nejsou a že je to všechno jenom humbuk nebo nafouknutá bublina. Adam mu na to teda odpovídá, že proč dostávají tolik telefonátů o alternátech, pokud žádní nejsou. No a Jonah mu na to odpovídá, že je to možná prostě jenom davová hysterie. No my teda jako víme, že to úplně davová hysterie není a mám pocit, že Jonah a Adam to za chvíli zjistí taky. Right? Half of me thinks there aren't even alternates. And the mayor was just too stupid to just make that entire infographic. Yeah, but then like why have we been getting so many calls about alternates in the first place? Well, maybe it's mass hysteria, right? Do you think this is the rise of the war on alternates? I don't know. We're just two guys driving. Zbytek cesty asi můžeme přeskočit, protože se tam prostě jenom hádají o tom, nebo diskutují o tom, jak je vlastně zbytečný ten zákaz těch zrcadel a televizí a monitorů, že přece vám jen tak nějaký chlap nemůže jako vykouknout na monitoru a zabít vás, že to je nesmysl. No, tady to začíná vypadat, že to je ten důvod, proč po nich FBI možná prostě jenom přechovávali zrcadla a tyhle ty věci, které prostě oficiálně nesmíte mít. Kdo ví. Každopádně tihleti dva teda nakonec přijedou k tomu domu a začnou tam vyšetřovat. Teda jenom Adam. Jonah, i když teda nevěří v alternáty a podobné věci, z nějakého důvodu zůstane v autě a dovnitř do domu jde jenom Adam. Ten tam teda popátrá, co může a volá na tu mrtvou kočku Čičí. OK. Já jenom přemýšlím, co přesně jako čekal, že se stane, že ten duch prostě přijde a řekne čus, tak jsem tady. OK. Adam teda dělá víc věcí, on tam má na zemi EMF-ko, což je přístroj, který by měl zaznamenávat aktivitu ducha. A mám pocit, že hnedka vedle je dokonce Spirit Box, který by měl vlastně vám pomoct zaznamenat EVPčko, elektronický hlasový fenomén. To znamená, že uslyšíte toho ducha, když vám bude odpovídat. No a skrz ten Spirit Box Adam pokládá otázky právě jako nejdřív na tu kočku volá Čičí pod sem a potom teda se ptá na otázky, jako jestli došla k lidu, jestli je jí dobře a tak. Everything okay? Are you at peace here? You look so stupid right now. Což Jonah rozesměje a říká Adamovi, tyjo Adame, prosím tě, jako nepřeháněj to, co nám ta kočka jako udělá, jako proč se jí bojíš, nebo co se děje, jako. What's it gonna do? Just us to death? Like, what are we doing here? Co jako udělá, umňouká nás k smrti? Já si myslím, že se dozvíme, co udělá. Velice brzy. Would you mind taking this seriously for once?
I mean, in the end, I don't really have to take that much seriously at all, because I'm in here, and you're in there, and you're... Yeah, because you were too scared to go inside to begin with. Not too scared. I'm not too scared. Yes, you are. No, I'm not. I'm not scared. I'm not. I'm allergic to cats. Adamovi se to samozřejmě nelíbí a tak říká Jonahovi, hele, jako moc se nesměj, ty seš v tom autě, protože seš připosranej, já jsem tady, tak si to pojď vyměnit. Seš prostě vyděšenej, proto seš v tom autě. A Jonah je jako, ne, já nejsem vyděšenej, já se nebojím, jenom jsem alergický na kočky. Nevím, jestli alergický i na duchy koček, ale asi to nechce riskovat. Možná je to silná alergie. No a pak najdou ty dveře. You seen this? The door. It's locked tight. That's kind of weird. Jediný zamčený dveře v celém baráku. Co za nimi asi je? No, to těžko zjistit, protože jsou zamknutý. Ale proč jsou zamknutý? Proč by to ta majitelka dělala? Přece chtěla, aby prozkoumali celý ten dům. Tak proč by tyhle dveře, zrovna tyhle, zamykala? Co za nimi je? Ráno spolu Jonah a Adam probírají události předešlé noci a jejich závěr je, že tam asi jako nic není, protože nic se nestalo. Jsou tam jako nejdivnější věc, jsou ty zamknutý dveře, ale jinak nic. Žádný divný zvuk, žádný mňoukání, nic. A je zajímavý, jak se tady trochu otočí role Jonaha a Adama, protože zatímco Adam nějakým způsobem přichází k tomu, že jako možná prostě jenom hlídali opuštěný dům přes noc, ve kterým se nic neděje, Jonah začíná mít z toho domu fakt nepříjemný pocit, jakože tam nechce bejt. A myslí to tak vážně, že dokonce navrhuje, že by prostě po té první noci odjeli a tý ženský jednoduše řekli, že tam byly celý tři noci a nic nenašli. Že to přece nezjistí, že jo? Yeah, the more, I'm not gonna lie to you, man, the more I look at this house, the more I really don't want to be in it. I mean, I don't see anything, I think we're just kind of babysitting an empty house for three nights. I mean, I think the best thing that can happen is we just leave now and then we say we were here the entire time. Because I'm looking at this house and I'm looking at this footage, and even though there's nothing too threatening about it, I don't like it. I really don't like it. Ale Adam trvá na svém. Říká, hele kámo, je to prostě jenom prázdný barák. To tady prostě nezvládneš vydržet tři noci? No a pak se ozve ten křik. Z domu. Where did that come from? I think that came from the house, man. I really don't like this now. I'm the opposite. This is kind of interesting. I don't think you should go in there now. I'm going back in. There's something deeper than a cat here. I think that's the problem. I think it's fine. You're over. Realize what this could do for us? Do what for us? We're already on the run. We don't need this attention again. Do you like it or not? I'm going back in. Adam, please. It's too late. I've already made up my mind. A tady už Jonah začíná jakože, hele, kámo, doteďka se mi ten prázdný barák nelíbil, ale barák, ve kterým někdo křičí, jako, pojďme pryč. Ale Adam jako, ne, teď to právě začíná být zajímavý, tohle mě zajímá, pojďme dovnitř. Adam je ale jako posedlej, on prostě chce jít dovnitř a chce zjistit, co se děje, protože mu přijde, že tady jde o něco víc, než jenom o mrtvou kočku. Chce na to přijít, chce tomu přijít na kloub. A Jonah chce zase vypadnout, zmizet, co nejrychleji, protože se mu něco fakt nelíbí. No a tak přichází druhá noc. Adam vstupuje do domu se spiritboxem a chce očividně mluvit s čímkoliv, co je v tom domě. A ptá se na takové ty klasické otázky, které znáte, pokud jste hráli Phasmophobii, jako třeba, jak jsi zemřel? Odkud jsi? V jakém roce jsi se narodil? Ztratil ses? How did you die? Where are you from? What year were you born in? Are you lost? Am I coming through? I'm clear. Když v tom se stane něco fakt děsivýho, z vysílačky se ozývá Jonah, který jasně a zřetelně křičí: Oh my god, my angel! Shut up! You see anything on the cameras? Oh my god, my angel! Dude, cut it out! Oh my god, my angel! Dude, seriously, stop! Oh my god, my angel! My angel! My angel! Dude, fucking quit! What the hell did I do? Just forget. Což nám napovídá, že to nejspíš nekřišel Jonah z té vysílačky. Ale kdo to byl? Odpovídá ten duch? Skrze Jonahův hlas? A co je za Adamem?
No a pak se celá ta situace otočí, protože z Jonahova pohledu totiž probíhá taky celkem děsivý rozhovor, kdy se Jonah Adama ptá, co přesně vidíš? A podivně zkreslený hlas mu odpovídá, sleduju vás, nebo sleduju tě. Záleží. What are you saying exactly? Dude, that's not funny. What's not funny? Take a tiny bite. A máme tady další příběh z Bible a nečekaně o Adamovi a Evě. Adam? Adam. Má to souvislost? Kdo ví? Konkrétně se díváme na scénu, kdy Eva přidává Adamovi jablko se slovy hele, dej si ho, Bůh se stejně nejspíš ani nedívá a Adam se do něj láskyplně zakusuje. A opodál stojí had, tehdy ještě se všema končetinama a je jakože hihihi, to se mi povedlo, A pak Adam říká, hele já nevím, jako to jabko chutnalo dobře, ale najednou mám prostě strach. No a pak se to přeruší a vidíme několik fotek, které byly očividně pořízený v tom domě, ve kterým je Adam a Jonah, teda hlavně Adam, Jonah je většinou v tom autě. No a pak tady máme videozáznam, ve kterým se z domu, někde z domu ozývá zkreslený hlas, který mi trochu připomíná Gabriela a který říká... Nechtěj, abych vzbudil ostatní. Proč to sakra zní, jako když Gabriel mluvil k Josefovi? A kdo jsou ti ostatní? Proč je nemám chtít vzbudit? Respektive proč nemám chtít, aby je ten hlas budil? Co se sakra děje? A pak je tam záběr na zavřený záclony. Pak to bliká a Jonah říká, hele, kamera z 3 se nějakým způsobem rozbila, můžeš to prosím zkontrolovat? A místo odpovědi dostáváme ten záběr na ty zatažený záclony, jenom teď už nejsou vůbec zatažený. Jsou roztažený. Ne teda úplně, ale někdo s tím očividně hýbal. Možná se chtěl Gabriel jenom kouknout ven. Nevím. Třeba chtěl trochu sluníčku, měsíčku. No a očividně chtěl trochu ještě víc měsíčku, protože na dalším záběru je to roztažený ještě víc. A já si říkám, proč to vždycky tady tyhle ti duchové alternáti a další lidi dělají? Jako proč? Proč prostě hejbou s těma záclonama? Baví je to? Nebo mají z toho něco? Jako dělají to jenom proto, aby nás vyděsili? Nebo to má nějaký důvod? Pak slyšíme klepání. Nějakou asi fotografii automatickou, nevím. A potom vidíme dvoje dveře. Zavřený naštěstí, ale něco mi říká, že ne moc dlouho. Já to prostě tušil, já to tušil, já to říkal, já vám to říkal, vy si to pamatujete, byl to před pár vteřinama, já to říkal, že ty dveře někdo otevře. A mám pocit, že se otevřely i ty dveře, které byly zamknutý, ale to je teďka úplně jedno, protože se tam najednou objeví divnej obličej a jakýsi zrychlený šepot nebo něco takového. Nicméně, když máte zapnutý titulky, tak můžete číst tohle. Pacient hlásí, že od té doby, co se objevily symptomy, probděl několik nocí. Prý ale není těžké se tomu vyhnout a pacient to musí aktivně vyhledávat, nevím co, ale prostě to musí aktivně vyhledávat. Jaký symptomy? Jaký symptomy se u koho sakra objevily, že potom nemohl několik dní spát, respektive několik nocí? Co to znamená? Já jsem zmatený. Nemá mi každý ten další díl dát víc odpovědí? Ne, on mi dává víc otázek. Pak je tady mimochodem fotka černoty, tmy, nevím, a je u ní napsáno Adame, proč se nevrátíš zpátky do auta po tom, co jsi s tím zkoušel mluvit, Jonah. Okay. Pak je tady další fotka ničeho, auto je napsáno nedělej, že nevím, že na tyhle pitomý fotky koukáš celý den, vím, že si tohle čteš, Jonah. Další fotka, ničeho, a je u ní napsáno, hele kámo, mám hlad a už tady nechci bejt, bez tebe, jako v tom autě předpokládám. Mám docela strach, nebo obavy, Jonah. Další fotka, nevím, co tam máš tak důležitýho, prostě pojď ven, do auta, a pojď mi někam na pizzu a vraťme se domů, prosím, Jonah. Pak je tady další fotka a je u ní napsáno, Jonahu koukej, ty zamčené dveře jsou otevřené a já slyším tu kočku, mňouká. Zavolej mi rádiem, nebo jako vysílačkou, a pomož mi s tím, Adam. A pak přijde ta děsivá část. Ta kočka fakt mňouká. Did you just pick that up?
a my vidíme záběr, na kterým je asi na zdi napsáno nebo nasprejováno: nic za ten risk nestojí, ale já se trochu bojím, že Adamovi jo. No a Jonah říká Adamovi: ne, prosím tě, nechoď tam, prosím. A Adam mu odpovídá: aha, takže teď to najednou bereš vážně? A Jonah říká: hele kámo, nevím, o co ti jde, já jsem vážnej, beru to vážně jako vždycky. A Adam říká: aha, takže tvůj způsob toho, jak být vážnej, je, že si se mě děláš srandu, jo? A Jonah říká: OK, někdy to prostě pojebu, tohle prostě dělám. A Adam mu říká: možná bys neměl. A Jonah říká: hele kámo, promiň, mrzí mě, že nejsem z toho všeho, co se stalo a děje, tak zničený jako ty, a bolí mě, že ti nedokážu pomáhat nést to břímně. A Adam odpovídá: jak to s tím přesně souvisí? A Jonah říká: kámo, já už prostě nemůžu dál. Tyhle ty věci nám toho vzaly tak moc. A ty jim běháš vstříc pokaždý, když můžeš. What's the matter? Jack, are you telling? Don't. Just don't, okay? Please. Oh, so now you're taking this seriously. Dude, I don't know what you want from me. I'm as serious now as I've ever been. This whole time, huh? So you fucking with me? Was you being serious? I get that I screw around sometimes, okay? But that's just what I do. Well, maybe it shouldn't be. Look, man, I'm just devastated that I'm not as broken as you still are with everything that's happened, and I'm sorry that I can't keep helping you carry this burden. What does that have to do with anything? But I'm reaching my fucking limit here. These things have taken so much away from us, yet you still run to them every chance you get. No, I don't. Fucking listen to me! Adam říká: ne, to teda ne, a Jonah ho přerušuje: hele, poslouchej mě, sakra. Nejseš nezničitelný, jasný? Vím, že si to myslíš, protože když jsme tady s těmhle věcma začali, tak se nám nikdy nic nestalo. A já to chápu. Chápu, že si to myslíš, ale tohle je real, kámo. Tohle je skutečný. Ty bys to měl vědět víc než kdokoliv jiný. You're not invincible, okay? I know you thought that when we started doing these fucking death marches. And nothing happened, and I get it, but this right here is real. And you should know that more than anybody. What's that even supposed to mean? I wish we never looked for your because she is dead and gone, and we were never gonna get her back. What did you just fucking say to me? And I'm sorry that these are the lives that we lead today, but Adam, if you walk down those stairs, you'd be joining her. And if by some miracle you come back out, I don't think you'd be yourself. And I'm telling you right now that I won't be here to confirm that. Well then just fucking leave then! Leave! Adam říká: co to má znamenat? Co tím myslíš? A Jonah odpovídá: přál bych si, abychom nikdy nehledali tvého, nevíme. Matku, otce, sestru, kamarádku, přítelkyni, sousedku, plyšáka, nevíme. Každopádně Jonah by si přál, aby nikdy nehledali někoho od Adama. Ale nejspíš je to ona, protože následující věta říká: protože je mrtvá a je pryč a nikdy ji nevrátíme zpátky. Adam říká: co jsi mi to teď právě řekl? A Jonah říká: hele, mrzí mě, že prostě žijeme teďka takhle, ale jestli teďka půjdeš po těch schodech dolů, přidáš se k ní, prostě umřeš. A i kdybys nějakým zázrakem přežil, nemyslím si, že budeš stejný. Změní tě to. A proto ti tady na tomhle místě říkám, že tady nezůstanu, abych si to ověřil. A tak Adam začne křičet: no tak OK, tak vypadni, zmiz, vypadni. A Jonah to udělá, prostě odjede. Zatímco Adam následuje to mňoukání. Není tam ani mrtvá kočka, ani alternátová kočka. To mňoukání jde za zapnutý televize, ve který je prostě kočka. Na bílým pozadí, nic víc. A pak to přeblikne a najednou tam není kočka, je tam ten chlápek, kterýho jsme už viděli, a já se začínám říkat, že bude nějaký důležitý v rámci alternátu. A Adam se optá: co si zač? A ten týpek změní trošku podobu? Ukáže hodně podob? A řekne: ty si mě nepamatuješ? Teda on to neřekne, ale musíte mít zapnutý titulky, abyste to viděli. A pak začne hrát ta skurvená ukolébavka. I did the right thing.
Nobody is coming to help you. Jonah? You there? Do you understand? Pak tam blikne chlápek a je konec. A víc vlastně s Adama už nezískáme. Já mám jako takovou hypotetickou teorii, protože se to odehrává asi nějakých 17 let potom, co jsme řešili ty věci předtím, že Adam je to malý dítě, který unesl ten alternát a ta jeho máma se tam oběsila v těch obrázcích, jak jsme to viděli. Protože je to vlastně ten stejný alternát, který mu říká, pamatuješ si mě? A já nevím, jako tohle by mi dávalo smysl a to je teda jako docela drsný, že takhle jako... Očividně dokážou počkat, dokážou být trpěliví, no, než se jako někoho... Nevím, možná se ho tenkrát jako odnesl, aby ho jako očichal a zjistil, jestli by mu teda chutnal a pak si řekl, hele, ještě to potřebuje dopíct, tak ho nechal prostě žít 17 let a pak si ho vzal, no. No a zbytek videa už vlastně jenom sledujeme Jonaha, jak ujíždí pryč, někam po dálnici, nevím. A jako očividně není v pohodě, protože brečí. A kluci nebrečej, dobře, brečej, no. Jako ale není v pohodě. Jenže pokud si myslel, že jako těm věcem uteče, tak jako chyba lávky, protože se mu najednou začnou ozývat ty samý hlasy, který mluvili na Adama. Já nevím, jestli ta tma má znázorňovat, jakože Jonah zavřel oči, jako jestli takhle řídí, tak nevím, nepřijde mi to úplně bezpečný. Každopádně Jonah místo toho, aby otevřel oči, ať už to znamená cokoliv, tak začne křičet na ten hlas, možná jsem měl jenom zjistit rádio, těžko říct. A ten hlas pořád opakuje, otevři oči, otevři oči, otevři oči, otevři oči. No a video končí tím, že auto zastaví, dá blikačky a Jonah brečí a je naštvaný, dělá jakože a nevím. Možná tomu všemu tak těžko říct. Nevím, každopádně tohle teda byl katalog, Mandela katalog volume 2 a nevím, jako přijde mi, že s každým dalším videem tady máme víc a víc otázek. Nepřijde mi, že bychom měli víc a víc odpovědí. A co jsme teda dozvěděli? No za prvý, tak očividně ta alternátská invaze trvá delší dobu. A tím nemyslím, jako už tím před těma 90, ale že v těch 90 nevyvrcholila, protože tady to vypadá, že ta společnost nějakým způsobem pořád existuje, ačkoliv má určitý pravidla, jako třeba zákaz zrcadel, televizí a tak. Proto měla možná ta žena tu televizi v tom sklepě. Možná ji tam měla, protože si ji chtěla nechat jako vzpomínku na dětství, těžko říct. Ale vypadá to, že ta společnost jinak jako, tak nějak jako funguje. Nicméně alternáti tam pořád jsou a možná je jich víc a víc. To těžko říct, to nedokážeme nějakým způsobem určit. Každopádně, pokud mám pravdu, a opravdu ten Adam byl to malý dítě, který nějakým způsobem, anebo možná není to přímo to konkrétní dítě, který unesli některým z těch předchozích videí, jak potom, jak říkám, ta jeho matka to úplně nezvládla a odžila se, ale je možný, že to je jedno z dětí, který koukal na televizi a ten alternát si ho prostě vyhlídl. Jenom ho nedostal, když byl malej, a tak si na něj počkal, když byl velký. To je Mandela katalog, no? Nevím, měli jsme tady další ukázku z Bible, kde teda poprvé vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak měli jsme ukázku z Bible, kde jsme vyloženě neviděli zpřítomněnýho Gabriela. Jo, měli jsme tam hada, který nějakým způsobem může být jako Satan a nebo nějaký jeho pomocník, ale vyloženě Gabriela jsme neviděli, což je zajímavý. Ale krom teda toho, že to vypadá, že za všema tady těmahle věcma je prostě Gabriel, nějakým způsobem v nich má prostě svoje pazoury, pořád vlastně nevíme nic, ale je to očividně něco, co se táhne už hodně dlouhou dobu. Uvidíme, kam tady tohle to bude směřovat. Pořád doufám, že nějaká další epizoda nám toho řekne trochu víc, že se začneme nějaký věci jako dozvídat, jo, jako máme tady spoustu drobečků, jak říkám, víme prostě, že Gabriel je tady už od nějaký doby a že prochází tou historií, nějakým způsobem ji
ovlivňuje, možná alternuje, ale co to vlastně přímo znamená, jak moc velký nebezpečí jsou alternáti, protože ono to jako z těch infografik a všeho vypadá, že jako fakt velký, ale jak říkám, společnost existuje, společnost nějakým způsobem funguje a hlavně nevíme, jestli je to soustředěný teda jenom na ten Mandela County, nějaký ještě jako okresy kolem, nebo je to na celý planetě, prostě tyhle ty věci nevíme a doufám, že se to dozvíme, až mě to zajímalo. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se zase příště a pokud chcete i další videa z Mandel katalogu, tak napište do komentářů, nejsem alternát. Dobrou noc.